že dneska je pondělí a přijel za náma Lord, což je chlapík, který hraje na klavír, klávesy, hamontky a dneska se do toho dá. A odpoledne pak přijdou smyčcaři. So, this is Mr. Lord. Hiya, oh, yeah. How you doing? Hey Greg, who they are? Who they are? Who they are? That's the Vulcan Strings, the famous Vulcan Strings. Welsh Strings, right. For Czech band. Welsh Strings for Czech band.